Nový akvapark v centru Písku nebude. V referendu o tom rozhodli obyvatelé města. Zastupitelé sice dřív schválili stavbu akvaparku na místě starého plaveckého stadionu, ale lidé byli proti. Pro přesun akvaparku hlasovalo 9471 občanů Písku, což je 88% účastníků referenda. Lidé si tak budou muset vystačit se starým bazénem. Město bude hledat místo pro akvapark, jehož výstavba se podle starosty Ondřeje Veselého zpozdí o 7 až 9 let.